free speech, svoboda projevu, a fair speech je to něco, co si vyzkoušela naše společnost za komunistického režimu. To bylo, my jsme jeli na modelu fair speech a doma, když dobře fungovala rodina, tak bylo free speech. Ten názor veřejnosti je celkem jasný. Tady žádná výrazná spontánní veřejná poptávka po nové legislativě, po nových regulacích, po jakémsi zpřísnění českého zákonodárství ve věci boje s dezinformacemi prostě není. Ta jediná mantra lež není názor. Kdo má ten monopol na to říct, co je pravda? Dřív to byla církev, předtím to byly totalitní režimy, teďka kdo to bude dělat? Kdo to bude dělat? Stát? Bude to dělat nějaké oddělení na ministerstvu vnitra? Budou to dělat neziskové organizace? Kdo to bude hodnotit? Z jakého úhlu pohledu? Žádnou novou legislativu nepotřebujeme. V našem civilním i trestním zákonodárství je dostatek nástrojů, která postihovat třeba šíření poplašných zpráv, vyzývání k nenávisti proti skupině osob a tak dále a tak dále. Když bych se podívala na dezinformace a boj s dezinformacemi, tak tam, když si přečtu, co je některé vysvětlení termínu z takzvaného KRITu, krizového informačního týmu ministerstva vnitra, tak tam teda jsem naprosto na štíru skoro se vším. KRIT doporučuje včasnou identifikaci osob, které mohou šířit antisystémové nálady. A pak už je našim představitelům doporučeno jen odhalit, pojmenovat a zostudit. Říkám si zaplať pánbůh, že mám zatím imunitu. Které zájmové skupiny vytvořily dojem, že je potřeba hýbat s českým právním řádem. Jde především o byrokracii, média, nevládní organizace a také akademická sféra, politici, kteří prostě v tom cítí docela vhodnou příležitost, jak se vypořádat s politickou konkurencí. Svoboda slova je hodnota, na které stojí euroatlantická civilizace a evropská kultura. O kterých tématech se vy nebo lidé kolem vás nejčastěji bojí veřejně vyjadřovat? Předtím to byl covid, teď je to Ukrajina. Troufám si říct, že za chvilku to budou politické hyperkorektnosti, což jsou ty různá témata typu gender, manželství, prostě stejnopohlavní páry, Istanbulská úmluva, to nás čeká. Tak jestliže si nějaký stát o sobě sám říká, že stojí na demokracii, tak tam je ta svoboda slova prostě podmínka. Většina Čechů se dnes názory otevřeně vyjádřit bojí a bojí se nejvíce proto, protože se bojí například šikany v práci, vyhazovu nebo zhoršení vztahu. A to, že to skutečně je problém, je to, jaké nálepky je bude mít, jako jsou třeba rusofilové, placení Ruskem a tyhle ty zkratky, které o obsahu vůbec nejsou, a říkají to ty největší bojovníci proti dezinformacím, aby je sami potom šířili. Ale to jsou ty misinformace zřejmě. Jak naopak opravit, když nějaký omyl, chybu, lež, nepravdu řekne někdo, kdo je na té správné straně? Tak zaprvé je to, že to ten člověk udělal, protože tenkrát to byla pravda, která se vyvinula. Takhle doslova, je to pravda, co se vyvinula. Já nebudu říkat u konkrétních lidí, kterých se to týká, protože to právě nechci dělit na koalici, opozici, jde mi o ten princip. Tohle se týkalo covidu. Potom další kategorie, že to není dezinformace, ale je to misinformace. To znamená, že ten člověk to použil vlastně jakoby nějakou chybnou třeba fotku, omylem, nevěděl o tom. Zatímco, když to použijeme my, tak je to jasná dezinformace, protože jsme to chtěli jako šířit záměrně. Poslední, že nešlo o lež, ale šlo o metaforu. Pan premiér Fiala řekl, že občané mají právo na korigované informace. My o toto právo na korigované informace nestojíme.